Vozovna Strašnice, tramvajová vozovna, ale také zastávka, u které dnes začneme v adventním kalendáři a skončíme na nádraží Hostivař. Od vozovny Strašnice se vydáme ulicí Starostrašnickou ke stanici metra Strašnická a ke křižovatce Průběžná. Nejméně zajímavou částí této trati je část mezi Strašnickou a vozovnou Strašnice. Auta zde jezdí spolu s tramvajemi v jednom pruhu. Zajímavější je ale čas od Strašnické na nádraží Hostivař, když 6. ledna roku 1935 byla zprovozněna 2,5 km dlouhá tramvajová trať, vedená od křižovatky u Kohynoru zhruba k dnešní stanici metra Strašnická, stala se její součástí od samotného počátku křižovatka Průběžná. A právě odsud z Průběžné vedla první část tramvajové trati mezi Průběžnou a nádražím Hostivař, kde tramvaje začaly jezdit v roce 1936 a končily na Zahradním městě. V 50. letech byla vybudována smyčka nádraží Strašnice. Zde končí některé přebytečné spoje linky 22. V lednu roku 1954 byla dokončena trať mezi Zahradním městem a Hostivaří, tedy dnešní zastávkou Hostivařská. K prodloužení o poslední chybějící zastávku k vlakovému nádraží Praha-Hostivař došlo až 4. října roku 1982. Trať byla v tomto úseku vedena pod úrovní ostatních vozovek. V roce 1987 byla pak na dobro zničena smyčka Zahradní město. Zřejmě proto, aby byla v roce 2021 znovu obnovena. Ale teď zpět k současnosti. U námi procházené trati se nachází nádraží Strašnice, obchodní centrum Hostivař, jižní spojka, budova hasičského záchranného sboru, stanice metra Strašnická a také vozovna Strašnice. To je z dnešního tak trochu historického adventního kalendáře vše. Já se budu těšit u jiného videa a vy se i zítra můžete těšit na další adventní kalendář.